Říká se, že i cesta může být cíl. Ale kdo z nás na to myslí, když už má cíl na dohled? A zastavovat těsně před ním jen proto, že už je člověk trochu vláčný, to napadne jen málo koho. Přitom každá čtvrtá smrtelná nehoda v Evropě je způsobena únavou. Unavený řidič po 4 hodinách má už o 50%, čili o celou polovinu, delší reakční časy. A současně na dvojnásobek narůstá pravděpodobnost, že bude viníkem dopravní nehody. A když přesto pokračuje dál, tak po 6 hodinách nepřetržitého řízení už ta pravděpodobnost, že způsobí dopravní nehodu, vzroste na 8-násobek. Ten člověk v podstatě si vůbec neuvědomuje, že kdyby měl řešit nějakou náhlou situaci, tak ji nevyřeší. Prostě na to nemá v ten okamžik. A zdaleka není jistota, že zareaguje správně, to je další věc. On sice pak se zpožděně zareaguje, ale to řešení může zvolit špatné. Důležité je, aby člověk, řidič, pokud cítí, že na něj jde únava, okamžitě, ale okamžitě zastavil. Pokud to jde, tak si zkusit aspoň chvilku někde prospat. Ono stačí někde 20-15 minut. Prostě si zdřímnout, krofik, pak si dát třeba kavčo, záleží na každém, nebo se napít něčeho, dát si kus jabka nebo banán a frče dál. Pohyb, pohyb, pohyb. Proběhnout se, rozproudit krev. Jo, můžete si koupit nějaký nápoje energetický, který vás nakopnou, ale problém tady toho všeho je v tom, že ta křivka prostě jde nahoru, ale jde taky rychle dolů a tím to v podstatě vůbec nevyřešíte. Úplně totální nejlepší lék na únavu je vždycky spánek. To znamená vyspat se před, jo, a když to nejde potom během té cesty, tak někde zastavit, najít nějaké klidnější místo a tam zkusit skutečně aspoň, opravdu říkám, 15-20 minut nějak usnout a to by mělo pomoct. Důraz na výkon je dnes všudy přítomný. Je to jen pár hodin, to přece zvládneme bez přestávky. Však se vyspím, až tam dojedu. Všichni přece jezdí z práce domů i unavení, proč já bych to nezvládl? S takovými myšlenkami si člověk těžko připustí, že některé věci jednoduše nemá pod kontrolou, včetně své pozornosti. Můžeme se dostat k dalšímu extrémnímu projevu únavy, a to je mikrospánek. Je to prostě únava organismu a ten organismus si potřebuje odpočinout, takže na chviličku vypne. Na 3 až 15 sekund přestane řidič vnímat okolí, prostě vůbec neví, co se děje. Pak jsou dvě možnosti, buď se probudí, anebo usne úplně. A za tu dobu mohu ujet 200-300 metrů, záleží, jak ten mikrospánek dlouho trvá. Ale co je na tom nejhorší, držím-li volant, tak zpravidla zajíždím buď vpravo, anebo vlevo. Drtivá většina řidičů si říká, no kdybych se dostal do téhle situace, že už by to jako zavánilo tím, že bych si zdřímnul, tak to přece poznám. Nejsem tupec, to poznám. Nepozná to. Pokud to není dálnice nebo středově rozdělená komunikace, pak vedu do protisměru a jede-li tam nějaké auto, k mé smůle nákladní vozidlo, tak to byl poslední spánek, který jsem na zemi absolvoval. Zahněte doleva, držte se vlevo, pokračujte rovně 120 km. Dělej, ať už tam jsme. Řidič se na dlouhých cestách často může cítit jako pouhý vykonavatel něčích pokynů. Ale nikdy by v jejich záplavě neměl zapomínat, že je taky tím, kdo je zodpovědný za všechny, koho má v autě. A jen on sám ví, jak se v danou chvíli cítí. Už ve chvíli, kdy si řidič plánuje nějakou tu dlouhou trasu, tak by měl přemýšlet nad nějakýma přestávkama. A měl by počítat i s variantou toho, že celý ten provoz může vypadat úplně jinak, než si doma usmyslel u počítače nebo u mapy. A samozřejmě pracovat s tím svým aktuálním stavem a ne s tím, jak si to namyslel nebo jak si to namysleli spolucestující. Víte, říká se, že nejkritičtější je při návratu z dlouhých dovolených posledních 30 kilometrů. Protože tam vlastně kulminuje ta únava, ty lidi trošku ztrácí pozornost, protože už se dostanou třeba do známého prostředí, jo, tady už to znám, tady jsem měl 100krát, já už to nějak jako dorazím. Je to hamba zastavit? No určitě ne. Naopak, ten šofér je frajer. On řekne, znám své limity, tak si uděláme pauze, přátelé. Pokud někdo začne, no ty seš měkký, prosím tě, jdi dál, nebudeme tady šaškovat. Řidič je ten, kdo zodpovídá za bezpečnost svojí, svých spolujezdců a těch lidí kolem. Najít si nějakou benzínovou pumpu třeba 30-40 km před domovem, kde si odpočinu, vynikající nápad. Odpočinu si a domů přijedu svěží, nevystresovaný,
protože čím déle jedu, když mám únavu, tím víc jsem vystresovaný a potom si užiju i ten příjezd domů a zážitky z dovolení si přivezu v pořádku a hezké. I cesta může být cíl. Ale pokud jdete za tím cílem, na jejím konci hlava nehlava, může se snadno stát, že to bude taky cíl poslední. Navždy. Ty to zvládneš, CZ.